Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa Alice Check. Moje jméno je Honza Březina a dneska odpovíme na zajímavou otázku, jak je to s hraním her na Apple Vision Pro. Přiznám se hned na začátku a bez mučení, že nejsem žádný velký hráč, ale protože tahle otázka se mi pravidelně vrací, tak jsem se do toho trošku ponořil a prozkoumal jsem všechny možnosti toho, co s Vision Pro v oblasti hraní můžete a nemůžete. Tak pokud vás to zajímá, pojďte se na to podívat. Základem všeho, pokud hrajete s pomocí Apple Vision Pro, je rozhodnutí, na čem vlastně budete hrát. Což znamená, který procesor a která grafická karta se reálně bude používat na výpočty spojené s během té hry jako takové. A tady máme několik možností. Jedna varianta, taková jako nejpřirozenější, je, že budete hrát přímo na Apple Vision Pro. Což znamená, že buď ta daná hra byla naprogramována přímo pro Apple Vision Pro, a nebo byla naprogramována pro iPad a vy si ji stáhnete do Vision Pro a běží přímo na Vision Pro, no protože tam máme M-kový procesor a protože ten operační systém Vision OS je tímto směrem kompatibilní s iPad OS. A přiznejme si, že her pro Vision Pro přímo je proklatě málo a vesměs jsou buď prostorové a využívají toho, že můžete mít to 3D zobrazení, takže jsou to různé virtuální světy, skládačky, průlety vesmírem nebo něco podobného, anebo jsou to takové ty jednoduché klasiky, co se dají snadno naportovat na brýle, ať už jsou to šachy, karetní hry a podobně. Nic dramatického tam nenajdete. Pokud chcete hrát hry, které byly udělané pro iPad, tak je tam můžete stáhnout, pokud běží na daném procesoru, což znamená ty hry, které byly třeba udělané pro M4 iPad Pro, si tam nepustíte, ale her tam najdete obrovské množství. Ale trošičku se to komplikuje s jejich ovládáním, no protože jsou udělané na dotykové ovládání, ale vy máte jenom gesta. Takže budete potřebovat nějaké příslušenství. No a protože nejsem hráč, tak jsem poprosil přátelé u HyperX, aby mě pro účely tohoto testu trošičku dovybavili. A máme tady tři příslušenství, které jsem testoval. To první, protože jsem starý desktopový hráč, je klávesnice. Poctivá, mechanická, herní klávesnice. Je to varianta Rise. Hele, přiznám se, že se v tomhle oboru moc nepohybuju a když jsem dostal tuhle klávesnici do ruky, tak to pro mě byl jako neuvěřitelný zážitek. Ta klávesnice je poctivě těžká, aby byla stabilní. Nádherný, vysoký, mechanický tlačítka s jasnou odezvou, s jasnou přesností, nějaký ovládací prvky dobrý. A co je důležitý, tady zezadu máme přepínáč a buď to může běžet po drátu, nebo to může běžet přes Bluetooth, anebo to může běžet přes Wi-Fi. Přes Wi-Fi to běží do USB donglu, což je z Apple Vision Pro nepoužitelné, protože Apple Vision Pro nemá žádný konektor. Jediný konektor, který máte, je tady to USB-Cčko na baterce, ale to není datové, to je jenom napájení té baterky. Žádný další konektor tady nemáme, takže klávesnici jsem spojil přes Bluetooth s Vision Pro, fungovala úplně bez problémů, na první dobrou spárování krásně běželo a musím říct, že jo, funguje to nádherně. Pak tady mám herní myš Hassle 2, což je zase věc, která umí běžet jak přes Bluetooth, tak přes Wi-Fi. Wi-Fi nepoužitelná napřímo, přes Bluetooth spárováno úplně bez problémů a máte takovou jednoduchou, příjemnou, přesnou myšku. Nejsou tam speciální ovladače, takže fungují základní ovládací prvky. Nemáte tam tu možnost toho úplně přesného dokonfigurování, který byste měli s desktopem, ale funguje dobře. No a pak jsem tady od nich dostal ještě Cloud 3 Wireless, herní sluchátka s mikrofonem, což je věc,
kterou přímo do Apple Vision Pro nepřipojíte. Sice jsou wireless, ale fungují pouze na 2,4 GHz, což znamená pouze přes Wi-Fi, což je něco, co v tomhle okamžiku Apple Vision Pro napřímo nepodporuje. Protože oni běží takhle proti donglíku, který strčíte do C-čka nebo přes redukci do USB-A, a to je věc, kterou s Apple Vision Pro přímo neuděláte. Na druhou stranu, ono, není to až zas takový problém, protože upřímně řečeno, pokud si budete chtít zažít nějaký lepší herní zážitek, tak stejně pravděpodobně nebudete hrát přímo na Apple Vision Pro, ale budete hrát buď na iPadu, nebo budete hrát na Macu, kde máte výrazně větší výběr počítačových her. Na Macu můžete jet Steam, na iPadu je portovaná teď spousta nových her. Já jsem vyzkoušel třeba Resident Evil, ke kterému díky Mile Jovovič mám nějaký vztah. Nejsem hráč, tak aspoň mám vztah k té filmové sérii. No a tam se potom ta situace úplně mění. Protože Vision Pro se stává vlastně zobrazovací jednotkou a to ovládání děláte přímo na iPadu nebo přímo na Macu. A v obou dvou případech už můžete připojit ten dongle do USB-Cčka a jak iPadOS, tak macOS detekují okamžitě sluchátka, pošlou vám tam zvuk, funguje i mikrofon a všechno je tak, jak chcete, tak, jak potřebujete. Napárujete si i tu klávesnici, i tu myš a můžete plnohodnotně hrát na Macu, můžete plnohodnotně hrát na iPadu bez jakýchkoliv omezení a Vision Pro používáte proto, aby místo 24, 27, 32 nebo třeba 40 palcového displeje jste před sebou měli třeba 100 palcovou virtuální obrazovku, která vás neuvěřitelně pohltí. Zejména v kombinaci s tím, že si můžete vypnout to prostředí, pustit si tam nějaké to virtuální prostředí. No a v ten okamžik z toho máte úplně jiný zážitek. Úplně se odpoutáte od reality a úplně vás to pohltí. Jo? Ty sluchátka podporují DTS, takže máte jako velmi slušný zvuk. Dají se, přestože jsou mohutné, dobře kombinovat s Vision Pro, takže jako nepřekáží, hezky sednou pod ty Visiony, takže můžete si to naplno užít a ten zvuk je lepší než z těch integrovaných reproduktorů, které Visiony mají. A můžete si hrát, jak jen chcete. No a musím říct, že ten zážitek vůbec není špatný. Já teda, pokud hraju, tak hraju poměrně jednoduché hry na iPadu, protože zrovna se chci trošku zrelaxovat nebo zabít nějaký čas. Velmi často je to někde v letadle nebo při čekání na letišti nebo podobně. A musím říct, že to působí trošku zvláštně, když sedíte v letištní hale, máte nasazené Vision Pro a hrajete hry a teď občas trošku jako ucukáváte nebo něco podobného, tak jak reagujete na tu hru. Na druhou stranu opravdu se dokážete úplně oddělit od té reality a neuvěřitelně si to užít. Je obrovská škoda, že Apple Vision Pro zatím nenabízí nějakou rozsáhlejší sbírku her, ale je to pochopitelné. Tím, že Apple Vision Pro je zatím k dispozici ve velmi omezeném množství. Těch zákazníků potenciálních jsou desítky tisíc, možná nižší stovky tisíc na celém světě, což my úplně přesně nevíme, protože nevíme, kolik jich Apple prodal, ale určitě jsou to vyšší desítky tisíc nebo nižší stovky tisíc. Já bych osobně čekal touhle dobou něco kolem 100-150 tisíc prodaných kusů. Takže vzít hru a přenést ji do toho virtuálního prostředí tak, abyste ho naplno využili, dá jako hodně zabrat, je to velká investice, vyžaduje to čas, takže je jasné, že ty herní studia se do toho příliš nehrnou, ale v kombinaci s Macem nebo s iPadem
se dostáváme do úplně jiné hry, protože tam mají zákazníků desítky nebo stovky milionů, potenciálních samozřejmě. A pro ty už má smysl nějakou tu hru naportovat tak, abyste ten ekosystém využili naplno. S Apple Vision Pro jdou spojit i herní ovladače, když na to přijde. A samozřejmě můžete propojit s iPadem a s Macem. Takže pokud byste preferovali hraní na herním ovladači než na klávesnici a na myši, můžete. Já jsem si na herní ovladače upřímně nikdy nezvyk, takže ani jsem se jako o to nesnažil, ale ta možnost tady je, funguje to, takže každý si v tom herním segmentu může vybrat to, co mu vyhovuje, to, co se mu líbí, je to čistě na vás. V každém případě Apple Vision Pro bych si kvůli hrám rozhodně nekoupil. Nedává to ekonomický smysl, když pomineme ten fakt, že se jako neprodávají v Čechách a museli byste si jet koupit do Německa, tak prostě investovat skoro 100 000 korun do lepšího herního zážitku, hele, asi se najdou tací lidé, ale já bych mezi ně rozhodně nepatřil. Na druhou stranu, pokud jste si Apple Vision Pro, tak jako já, pořídili kvůli práci, já s nimi upravuji fotky, používám je na cestách jako velký displej k iPadu, což je vynikající, a teď bych chtěl je vyzkoušet jako velký displej ke 14-palcovému MacBooku Pro M4, což je taky nádherná kombinace, tak potom si můžete užít mnohem lepší herní zážitek v kombinaci toho, že hrajete na iPadu nebo na tom Macu na obrovské virtuální obrazovce. Takže tak já vnímám Apple Vision Pro. Není to herní příslušenství, nedává to smysl, ale může to být něco, co vaše hraní posune zase o kousíček dál, kousek jinam. Pokud byste chtěli hrát 3D hry a šlo by vám jenom o to, tak upřímně bych si radši koupil Oculus od Questu nebo jiné řešení, nebo třeba Vive, to je jedno, kde ta cena je výrazně menší a dává to jako větší smysl. Ale pokud se rozhodnete pro Apple Vision Pro kvůli práci a budete si chtít občas zahrát, tak dobrá zpráva je, že herní příslušenství bez problémů připojíte k Apple Vision Pro, pokud hrajete nativně v Apple Vision Pro, anebo bez problémů herní příslušenství připojíte k iPadu nebo k Macu a pak vám dodá ten komfort toho speciálně designovaného příslušenství a Vision Pro vám k tomu dodají ten komfort té obrovské virtuální obrazovky. Pokud byste se na cokoliv chtěli zeptat, nestejte se, napište mi dolů do komentářů. Odpovím, pokud budu vědět. Pokud vy máte nějakou zkušenost s hraním her ve virtuálních brýlích nebo v rozšířené realitě, ať už to budou Apple Vision Pro nebo to bude nějaké konkurenční řešení, budu strašně rád, když se podělíte právě v komentářích o svoji zkušenost s kombinováním jiných brýlí s Applem ekosystémem, protože já tu zkušenost nemám a rozhodně nejsem odborníkem na hraní, takže každá zkušenost, každý názor je vítán. No a pokud chcete být součástí iovečkové komunity, nezapomeňte se stát členy mého YouTube klubu. V popisu videa najdete jednak linky tady na to příslušenství od HyperX, kdyby vás něco zaujalo, a zároveň tam najdete link i na můj klub, kde na vás čeká jedna krásná Apple komunita a zároveň tam na vás čeká spousta exkluzivního obsahu. Přátelé, mějte se krásně, díky moc za pozornost a příště zase naschledanou. Ahoj.